Krásný den, milí diváci. Vítejte u znamení blíženců partnerské vztahy, vážně i nevážně. Richard Stříbrný, úžasný astrolog, buď u nás vítán. Děkuji, Alžběto, za pozvání. Rád jsem přišel o blížencích, obzvláště rád popovídám. Určitě máš spoustu blíženců okolo sebe. To víš, že jo, blíženci, ty není možné ve společnosti nějak pominout, že ten tmelící faktor společnosti a jejich poslání je zbližovat lidi, urychlovat ve společnosti tok informací, zboží, financí, nesedět za pecí. Bez blíženců by ten život byl nudný, to je jasné. A s tím můžu souhlasit, máme doma taky hodně blíženců v rodině a bez těch žádná debata se neobejde. To víš, že rodinná debata, vůbec diskuze o všem. Proto zpravidla lidé, kteří mají slunce či ascendent vycházející bod horoskopu, v blížencích nemají problém se s někým seznámit. To je znamení nejvíce kontaktní, pružné, komunikativní, seznamují se rádi po internetu, na ulici, umí s každým prohodit dobré slůvko. To je znamení opravdu, které nebývá v izolaci. Ale samozřejmě tu a tam se stane, že i ten blíženec, pokud má třeba to slunce v 12. domě, ascendent má v raku, tak je takový niternější a člověk by na první pohled ani neřekl, že to je rozverný blíženec a chová se spíš podle toho ascendentu, jako citlivý ráček, takže to nebývají takový showmeni. Ale takový standardní blíženec, jak říkám, zejména ženy blíženky, když přichází muž s nimi do mé astrologické kanceláře v Nedudovce, tak mu říkám, o šťastný to muži, v této ženě jste získal celý harem, ženu už nemusíte hledat žádnou jinou. Ta vaše blíženka vám sehraje cokoliv. Je to kříženec Marilyn Monroe, taky blíženka za ascendentem velvu, svůdné Šehrezády, která umí zpívat, tančit, vyprávět, pobavit muže. A pak je nečekaně někdy obětavá jako matka Teresa, starostlivá. Jo, sehraje vám v podstatě cokoliv chcete, je to taková chytrá horákyně z Věrokruhu, ta blíženka. To rozhodně. A teď se zeptá ten partner, a je taky věrná? Já. To je záludná otázka. To víš, já mám pro muže, kteří se tak záludně ptají, anebo ženy, které se ptají na muže blížence, připravený takový technický bonmot. Říkám, no víte, madam, nebo víte, milý pane, ona má sníženou rezistenci vůči svodům ze strany opačného pohlaví. To nezní tak, jako, že bych vykřikl, jo, to je nevěrnice, nebo je to promiskuitní ženská. No, tak řeknu, že má sníženou rezistenci vůči svodům ze strany opačného pohlaví. A to už zní tak vědecky, mohli ani nevít, co tím si říct, tak jsem pak z obliga. Ale člověče, já jsem se přesvědčila, že oni toho blíženci víc namluví, než nadělají. Jasně. Takže myslím, jako, co se týče těch svodů a těch jako záletů. Že... Zpravidla to je pes, který štěká a nekouše. Přesně tak. Takový štír, ten neštěká a rovnou kouše. Asi to je jasné. Jo. Nebo bík, to je jasné. Ten rovnou na věc. No, takže já bych to u blíženců jako ještě definovala tím, že oni to hodně napovídají, jsou výborní, zábavní partneři nebo prostě společníci, ale jako když se jde na věc, tak nejsou úplně tak jako oni, rychlí. Samozřejmě to není nějaké vášnivé a žhavé znamení. Ano, právě. Je to spíš intelektuální, vzdušné, přátelské, společenské znamení, které má radost toho, že může flirtovat, popovídat si s někým, sdílet s někým něco. Ano. Jo, to je pro toho blížence mnohdy důležitější než samotné výměny důvěrnější energii. Takže by si pak jako doporučil, že teda, aby nebyl tolik žárlivý, že je společenská a zábavná. Jasně, no tak hold, taky záleží na věku. Prostě třeba ta Marilyn Monroe, když je vystavená takovým svodům, Master den velvu, rozporuplnost na jednu stranu, jako lvice tím vycházejícím znamením se chtěla líbit, flentovat, ukázovat se mužům svůdně oblečená, aby po ní toužili. Ale většinou, když mělo přijít na věc, no, tak byla opatrnější. Některé ty blíženky vypadají promiskuitně nebo blíženci, ale nejsou. Oni si jenom povídají, naznačují, flentují. Ale když přijde na věc, tak třeba zmizí jako pará nad hrncem, nemyslí to vážně. Naše babičky říkali, že takové ženy jsou z Drážďan. Protože vydráždí toho muže a pak zmizí. Pořád lepší než z nima nic. Jo, jo.
Jo, jo. Hele, já se nesmírně bavím nad Borisem Johnsonem a Trumpem, protože jsou oba dva blíženci. Jo, jeden za 18, druhý bez vol za 20. Oni jsou ale opravdu typičtí blíženci, viď? Jsou, je to tak. Jo, dělají ze sebe hrdiny, předpokládám, že i ten Johnson, díval jsem se na internetu, kde by mohl být ascendent, myslím, že tam je ve vahách, Trump má ascendent ve lvu, takže z nich je ten větší samec alfa, takový sebevědomější, samozřejmě a velkohubější určitě je Trump, jo, než Johnson. Ten toho vždycky napovídá. Jo, ale oba dva jsou takový prostě komunikativní, určitě. Umí působit, umí ovlivnit lidi. A předpokládám, že umí ovlivnit i ženy, jo, nejenom politické, nějaké voliče. A právě tam se mířila na slabinu blíženců, hlavně obzvlášť myslím mužů, že toho hodně napovídají a ty činy tam už nějak zaostávají, jako pokluhávají. Ale oni můžou přijít k činům, ale pak na ně třeba nemusí být takový spoleh, víš? Jo. Jako my třeba z klientky, když mi vypráví, co zažili prostě s těmi muži, tak třeba mi vyprávě, víte, pane, já jsem se ještě nikdy tak nepobavil a nepotěšil jako s tím blížencem, který mi přišel do cesty. Víte, konečně jsem s někým si mohla jít zatančit, popovídat, on mě poslouchal, povídali jsme si až do rána. Bylo to paráda, konečně jsem měla pocit, že mě někdo poslouchá, pomilovali jsme se a šli jsme za nějakou zábavou a popařili. Jo. Ale víte, pak mi bylo zlé, onemocněla jsem a ona jednou zmizela jako paráderce a přišla až za měsíc. Jo. Víte? Až jsem byla už zdravá. Až jsem byla zdravá. Zase připravená na noc. Jo. Takže to je prostě vždycky něco za něco. Takže většinou, když radím těm lidem, tak jim říkám, aby brali v potaz i neastrologický faktor. Čili když ta dívka je mladá a nepotřebuje někde hnízdí dalovit nějakého partnera pro ženitbu a děcka, no tak proč by se nemohla s blížencem pobavit i za tu cenu, že potom zmizí někde a že bude mít těch žen více, kterým bude dělat díru do hlavy? A nebo potom samozřejmě, když už ty ženy jsou znuděné nějakými standardními vztahy a ten partner třeba z někde prchne, a nebo je to bačkora, tak prostě pak přijde ten blíženec a ty paničky pobaví. Jo, tím, protože je vtipný, umí argumentovat tak, aby ty ženy to rády poslouchaly. Cítí se v jejich blízkosti dobře. A nebyl Casanova blíženec? Casanova byl Beran. Byl Beran za stranetem ve Štíru. Mm-hmm. Jo, čili to, ten fakt byl mužný. Jo, pro něj byl ten sex důležitý. Mm. Ale blíženec jako typický je třeba s ascendentem Belmondo, to je Beran za stranetem blížencích. Mm, tak to je takový klasický chlap, klasický, jednoduchý. Ten vstoupí do prostoru, žena se mu podívá do očí a hned vidí, na co myslí. To není žádný Štír, jako jeho konkurent Delon. Na to se ty ženský mohli dívat a nevěděli vůbec, jestli jim vrazí nůž do srdce, anebo je pohladí a pomiluje. No. Určitě. No. Takže to je něco úplně jiného. A pak ti blíženci jsou třeba, když pojmenuju nějaké herce známé, to je Clint Eastwood, Johnny Depp, jo, nebo Colin Farrell. No ale pak zajímavý vztah, když už jsem mluvil o té Marilyn Monroe, byl jeden z nejslavnějších svého času a možná i všech dob, dvou blíženců, Johna Fitzgeralda a Kennedyho a Marilyn Monroe. Byl trochu tajný, ale dva blíženci, prostě kteří co neví, to nepoví. Ale tenkrát ještě ti novináři sice věděli, že ten Kennedy má milenky, mimo jiné jí, ale drželi se zkrátka. Nemohli ještě o tom psát, ani nechtěli. Jo, ale dneska to vychází všechno najevo. Jo, čili takový opravdu blíženci si chtějí užít života, jsou šarmantní, chytří a když má ještě peníze a příležitost, tak opravdu ruku do ohně za jejich věrnost by člověk nedal. Ale já ji nesoudím, protože kdyby člověk byl v jejich kůži, měl k dispozici stejné možnosti, kdo ví, jak by se sám choval. Jo? Aby nějaký poklidný ráček, který preferuje rodinu, kritizoval ti blížence, že jsou promiskuitní, to se mu kritizuje snadno, když má takové hnízdivé konstelace. Ale kdyby byl v horoskopu toho blížence, tak by se choval jinak. Určitě, prosím tě, říká se o blížencích, že mají dvě tváře. Jak bys toho vysvětlit?
No, dalo by se to vysvětlit, že to je vzdušné a pohyblivé znamení, nejpohyblivější. Proto ti blíženci jsou schopni se přizpůsobit. A když jsou v dobré kondici, tak není lepšího parťáka. Oni dokážou být tvrdí, příklad, když mají třeba zastřenem ve štíru, to je Clint Eastwood, blíženec zastřenem ve štíru, nebo tenista Rafael Nadal, blíženec zastřenem ve štíru, dokáže být i tvrdí a vytrvalí, pak zase jsou veselí a vtipní, dokáží si dělat legraci. Jo? Na nich je pořád co objevovat. Jo? Ale musí se člověk, který s nima žije, připravit na tu platbu, jo? Že neví, s kým lehá do toho lože, nebo s kým žije pod tu jednou střechou, že jednoho dne se probudí a uvidí vedle sebe někoho jiného, než si myslel, že to je. To je ta druhá tvář. To je ta druhá tvář a ta může být temnější. Protože marná sláva... Problém je také samozřejmě s pravdomluvností. Blíženec nevyniká tím, že by neustále mluvil objektivní pravdu, stručně, přesně, dobře definovaně. On mluví hodně, někdy to je směsice polopravda, nějakých výmyslů, ale jeho záměr není zlý. A fantazí. A fantazí on nechce lhát. Mm-hmm. To nejsou láři, ale prostě jak ta řeč plyne, tak je něco napadá, oni to říkají. A jejich rychlost myšlení. A ta rychlost myšlení těm průměrný jedinec nestačí. A pak samozřejmě ten blíženec, když má doma poklidného partnera, tak někdy to kvituje s povděkem a někdy ho to začne nudit, a potřebuje někam vyrazit a pobavit se s nějakými jinými parťáky, s kterými by to víc roztočilo. Znám hodně vztahů blíženec pana. To je něco, pana to chce stručně, jasně, věcně a chce činy. Blíženec to má přesně naopak, no. Takže jsou jiný jako na zabití. A ty protiklady se, rozumíš, přitahují. A ano. V podstatě platí totéž jako v individuálním horoskopu, že když člověk má velmi těžký a náročný horoskop, ale se ctí ty lekce zvládne, tak dojde mnohem dále než ten, který tam má jenom harmonické konstelace. A totéž platí i v horoskopu v tom vztahu. Když máš vztah, kdy jeden s druhým vůbec není kompatibilní, je tam obrovské napětí, samé opozice a kvadratury, a ti dva to se ctí zvládnou, a neuškrtí se, neotráví se, jo. A zvládnou to se ctí, tak je to obrovské plus. A ti dva se mimořádně obohatí. Rozumíš, vždycky, když máme partnera blížence, a může být, říkám, i sluncem, i ascendentem, tak bychom se měli od něho učit těm dobrým blíženeckým rysům. Být víc veselý, otevřený, upřímný. Lehkost bytí. Lehkost, jo. Nechat některé věci plynout jedním uchem tam, druhým ven, třeba teď televizní noviny, tam covid útočí, umřelo za tolik a tolik, blíženec s jedním uchem mu to jde, tam za chvilku myslí na něco jiného a je, popiskuje si a nejradši by zpíval a tančil a je mu to šumák, prostě nějaké mrtvoly. A když to ten citlivý, prostě... On ví, že jsou tu mrtvoly a pak i živoly, jo, prostě kdy ten duch je v těle a má se na co vrhat, takže rozhodně to není ztracený boj. Jo, a zatímco vedle něho ten parťák smutný, citlivý ráček nebo rybka, ta tam pláče, slzí, co děti v Africe a co tamhle ve Španělsku umírá lidi. A ten blíženec si popiskuje a myslí na nějaké zábavy a koníčky. A od toho ten parťák, jeho citlivý by si měl učit, aby to nebral tak vážně. A nebo ta pana dělá analýzy vedle, že jo? Jak to vypadá u nás? Každý detail. Jo. A pořád počítá, tady umřelo víc, tady se to zrychluje, to epidemie, tady zpomaluje. Když to blíženec, ten to má na háku, ten se chce bavit a povídat na různá témata. Ale je určitý, že oni nesmírně rádi sbírají informace. Jo. Takže znám i blížence, kteří naopak zapnou tu televizi, ty zprávy a teď sbírají ze všech možných kanálů informace, aby měli co nejobjektivnější přehled o situaci. A to jsou většinou muži teda. To jsou muži blíženci, ano. Proto hodně vědců, novinářů, ano. Analytiků, jo, kteří analyzují geopolitickou situaci, bývají blíženci a komentátorů, ano. Protože se v tom rychle zorientují a umí vypíchnout věci, které jsou nosné, které pak pobaví a informují ty lidi. To je jejich poslání. To je pravda. A ty nejlepší blíženci, jako ty takový ty nejčistší, se snaží co nejobjektivněji, když se sbírají ty informace, co nejobjektivněji to vyhodnotit. To je velký klad? Jasně.
Že nejradi jsou subjektivní, víš, že nepropadají emocím, když slyší nějakou zprávu. Je to rozumářské, trochu chladnější znamení. Jo. A já bych řekl, kdyby záleží na tom, v jakém věku se ten blíženec nachází, podle toho bych mu doporučil, koho hledat. Když je mladý, tak se může pobavit klidně s nějakou citlivou rybkou, která mu předá svoji cit a něhu a zažije s ní vír emocí, který normálně nezažívá. Nebo chce sex s nějakou vášnivou štířicí, to ano, ale když se chce usadit ten blíženec, už je věku, kdy hodlá založit rodinu, tak je dobré si najít někoho vyváženě rozumem a citem. Mm-hmm. Jo, takový člověk, který má slunce či ascendent v blížencích, by si mohl porozumět s vahama vyspělejšíma, které jsou kultivované, elegantní, mírumilovné, s nimi se žije relativně dobře, blížencům. Jo, anebo i vodnář, když to není úplně ulítlý astrolog, ale určitě s tím vodnářem, no myslel jsem, protože přece jenom ty blíženky by se mnou neměly úplně jednoduchý život. A zase by je to zajímalo, ty máš tolik informací to, a tak jako dohloubky vidíš. Intelektuálně bych je osilnil, pak by je dali přednost někomu, kdo chce standardnější život. Přece jenom to není takové znamení mířící do hlubin vesmíru a přemýšlející úplně o podstatě bytí. Mm-hmm. I když samozřejmě jsou tam čestné výjimky, abych neházel všechny blížence do jednoho pytle, třeba můj světlonož z první republiky byl Karel Weinfurter, skvělý mystik, jehož kompletní dílo mám shromážděno, výborný blíženec, nebo teď inženýr Jiří Vacek, který už je 89-letý nestor československého a teď českého duchovna, skvělý blíženec, který mu to pořád pálí a pořád učí a přednáší. Bohuš Vurm, který popularizuje duchovno, rovněž přednáší, učí, pořádá výstavy. Ti blíženci, když jsou duchovně založení, vykonají taky spousty vynikající práce. Ale většinou jsou to takový zajíci z věrokruhu, kteří vyfasují ten skafandr do tělo a pobíhají po té kouli sem a tam rozptýlení mnohostí zájmů a různých zálib a žen a mužů. A prostě chtějí to brát, aby to nějak lehce běželo, aby se u toho moc nenatrápili. No, takže potom je dobré, když ten blíženec sám je minimálně 12 podtypů těch slunečních blíženců, podle toho, které znamení vychází. Dobré je, když už se pak se ženit, vdávat, když ta žena nebo muž blíženecký má ascendent v raku nebo v rybách nebo v bíku, to už je víc potom takový usadlejší. Mm-hmm. A s ním se pak žije i v tom běhu na delší tratě lépe. Takže do budoucna, to znamená splodit děti, založit rodinu, by se doporučoval k blíženci hlavně zemní znamení i vodní? Zemní, vodní, zemní to a ano. Sklidní. Ale největší grády samozřejmě to má, když jsou to protiklady nebo kvadráty. Jo. Třeba z blíženci střelec, jo, to je Angelina Jolie, Brad Pitt svého času, nejslavnější pár naší planety. Ale to jiskří, to je jsou to oba dva pohyblivá znamení. On super střelec, ona super blíženka. Jo. Takže určitě vášnivá láska, kdy to jiskřilo, když se dostali k sobě, ale nějakou dobu. A potom, když se ta energie vybije, tak ten společný program se už těžko nachází. Jo, stejně v obráceném gardu to mají náš pár, známý hudebník a rapper Matěj Homola s Darou Rollins. Jo, on je blíženec, ona střelkyně. Taky to zajiskřilo, splodili dítě. Jo, ale prostě to jiskření bylo těžko udržitelné pod jednou střechou. A jinak blíženec a oheň hodí se pro dlouhodobý vztahy, jako třeba blíženec beran nebo lev? No, s tím levem samozřejmě ten lev je takový dominantnější. Kdyby to byl takový opravdu silný lev typu Billa Clintona, no tak ten pobaví a navíc je mocný, když by ta na straně blíženců byla žena, určitě ji omámí, sekala by dobrotu, vážila by si dobrého bydla, jsem tam, že by po očku koukla po nějakém partnerovi, to asi jo, ale to by byl vztah, který by mohl vydržet, to určitě. Ale záleží pak na jiných faktorech, hlavně na těch ascendentech, pak kde mají lunu, jak jsou citově stabilní, jo, to ještě pak by vstoupilo do hry.
Ale určitě by to nebylo špatné vazby s tím beranem, to je dobrodružné, se střelcem taky. Pro miliskování je to výborné, ale pro život pod jednou střechou, to už pro ty děti, které by přišly, by to nebylo ideální. Ještě na závěr bych se chtěla zeptat, máme nějakého silného blížence u nás v politice, v České republice? Ano, Václav Klaus, ale to je takový býčí blíženec, to je územnější, proto on má, Václav Klaus je chytrý blíženec s Merkurem v ekonomicky uvažující mraku, ascendent má v býku. To je vidět nejlepší. Ano, on je, ale i dbá na svůj vzhled, protože pod vládou Venušinou a v sedmém úseku horoskopu, který vypovídá o otázkách stáleho partnerství, manželství, má štíra, a tam je jeho stálá partnerka Livia. Jo, to je štířice. Takže proto, i když on je blíženec, tak ten vztah jim vydržel a pravděpodobně vydrží až do konce jejich dnů. Takže Václav Klaus sám je příznakem toho, že ne každý blíženec je promiskuitní a musí se rozvádět. A nebo když a je řeší, povrchní, že jo? No, a nebo je povrchní. Jo, takže, ale takový klasický svůdník filmového plátna český je Jiří Langmajer. No jistě, ten hraje takové ty klasické. Z jakou lehkostí vždycky vypluje. Z lehkosti vypluje a nakecá těm ženským něco, ale pak oni se proti němu domluví a on zase z toho nějak vybrusí, chvilku padne, pak se otřepe a zas dělá díru do hlavy někomu jinému, no, to je jasný. A mě jsou nějakým způsobem sympatiční. Jo. No, jsou sympatiční, mají svoje kouzlo. Mají. Bez nich by to byla nuda. Ještě moc ti děkujeme za výklady pro blížence a pro všechny, kteří žijou s blížencema. Máš ještě nějakou závěrečnou radu? No, radu tak, na závěr. Přátelé, kdo žije s blížencem a na co se má rád pozor? Nebojte se blíženců, protože může zrovna ten váš blíženec být spolehlivý. Může mít ascendent jako Václav Klaus v zbíku nebo v hnízdivém mraku. Ne každý blíženec je promiskuitní a ne každý zase je takový vtipný a veselý a komunikativní jako pan Langmajer. Čili jsou různé typy blíženců. Nezavrhujte je, bez nich by to byla nuda, mějte je rádi. Tak. Blíženci jsou fajn.